When I met you in the summer, to my heartbeat sound, we fell in love as the leaves turn brown. And we could be together, baby, as long as skies are blue. You act so innocent now, but you lied so soon. When I met you in the summer, we'll be right back.
all twerking like Molly. Twerking like Molly. Tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, oh, oh, tell me what you want, yeah. I've been waiting all night for you to tell me what you want. Tell me that you need me. I've been waiting all night for you to, oh, oh, tell me what you want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, yeah, want, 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 want. I've been waiting all night for you to tell me. Tell me that you need me. Tell me that you want me. I've been waiting all night for you to tell me. Tam jsme byli na pláži. No, nebyli jsme vůbec nikde. Skoro, ale prostě se to tady obešli celý. Byli jsme v lese a tam nějak někdo trochu... Jo, řvali tam, jako kdyby... No. Co jako kdyby dělali? No. Sex!
a teď jedeme na druhou stranu, ale to nechcem. Chceme jít do nějaký díry. Do díry. No! Zdravíme z Jinolic! Kdo se nekoupat na hej večer? Kdybych na to, kdybych neměla vyrážky, tak jdu tak. Přesně, jde nám Verče, aby se ale já byla už na macháči s mámou. Vás, co? Nikdo se nechce koupat na hej. A jenom Ježiši, Denise! Chodně to na Denise. Do vody. Na, můžeš na. Ne, Verčo. Já tak pojď skoro. Jo, a půjde se mnou, ale slibuj, že budeš na hej. Tak to s ním já taky ne. Denise, řekni nám něco. Ahoj. Zdravím. Prosím. Jo, dobře. Jo! No, slib to, slib to. Ale půjdete až večer, ne? Aby jo, byla tma. Deni, vy půjdete na hantý všichni. Jo! Deni, Deni. Počkej, Deni. Mě to nevadí a já taky. Půjdete až večer, až bude tma úplně, ne? Hlucha! Ujeli mi svině. A jo. Já jenom se to ať spadne. Hej, tam jsou naši kreténi. Já, jen já. Kvůli vám se to. Tino, pojď sem. Klenotu. Katedrál. Tohle je loď pro dvě osoby. Ujeli nám svině. Kikina, kikina, čím na ní. Čím na kikinu. Kikina si jede to svoje? Já si jedu jenom svoje. Miki, co jdeš dělat? Nic, já jdu sem. Vanda, řekni nám něco. Je to hrozný, my tady jsme čtyři a oni mají každá loď pro sebe. Míša si jede to svoje. A co hezký? Já na pozadí to říkám. Beďo! Beďo, na mokři je! Beďo, na mokři je, dělej, natáčím. Ne, ne, Beďo, to ne, Beďo! Beďo! Skoďte, koška! Dělej! Beďo, ne to! Beďo, na moč je! Dělej teď! Už se tam jsem. Těžko kostu! Tvoje mama. Jako je asi kolik, tři čtvrtě na sedm. Tak se můžeme podívat do našeho stanu, možná to neuvidíte. A vidíte, jak je to tady to promočený, to nám vlezlo úplně do stanu. Nejzásadnější chyba, co dělají lidi, dotýkají se stěn, my jsme se jich dotkli. Jo, my jsme tam měli kluky. A prostě jedeme domů asi o den dřív, protože my jsme vstali hned a hned. Jedeme domů, že se zbalili. Viděli, tak tady máme úplně popadaný, vidíte to? Popadaný ty stěny, úplně z toho kape, když se to zatřese. No. A je to mokrý prostě.
promočený. Nevím, jak to... No je to hrozný prostě. Jdeme domů, přijede teď asi v 8 hodin otevírej tu hospodu, půjdeme se tam všichni nasnídat. Míchaný vajíčka, pak desert. Budeme platit stovku za spaní, ale budeme platit pajdu, takže pajdu budeme na snídaní, na čaj hlavně. Kde se přijede Aleš a jedeme domů, chápete? Domů prostě a jasně dovolená. Ještě nějaký slovo k tomu? Výlet se nepodařilo. Dnešní výlet se nepodařilo. Ale včera jsme si to užili. Jo, včera jo. Byli jsme na šlapatech. A pak jsme... A pak jsme... Wow, dělali nějaký jiný. I kinda feel like I saw.